vám, Zana Poklesová. Alt, Jana Horáková, levicová. Tenor Václav Bárt. Já jenom bude zhodu, Engel se tam původně sám. A bas Miloš Horák. Zavrání zbrojní Katarína Bachmanová. A to celé dohromady diriguje a dává dohromady pan Luděk Toherdický. Přeji vám příjemný hudební zážitek. Oh!
přišel k nám, Mesiáš dnes přišel k nám. Všecky dobré hudce, zpěváky a hodné trubce, a pak půjdem k Betlému. Slučnou